Která ze saka vytahuje legitimaci z fotografii, přichází k Mirkovi, předává mu chleba a nůž. A ten chleba vytáhne si tlačenku, vytáhne, a to je potom kapitola 2, krájíš to na přesné geometrické kostičky. Děkuju, mám doma. A teď přijde ten prstínek, jo? Potřebuji vidět, Mirku, jak tě to napadá, ty jednotlivý fáze. Co bych teď na... Počkej, Romanko. Prosím tě, musí to být, jako když se ho dotýkáš, jo? Musíš tlačit těma otázkama. To není normální dva různý typy. Velice dobře, jo, vlastně se znáte. Tak si děláte tyto na schválbě, jo, tak se zapletu do něj přesně do toho, co nechci se s ním dát, jo, se s ním. Chlapka. Teda ta jediná by fakt stála za námahu, co? Kozy teda nemá skoro žádný, ale... Ty by to vypadlo. Maďarky jsou. Jo, ale ty Maďarky jsou v posteli, které jako utržení. Ty nechceš? Děkuju, nemám zájem. A nekecej, proč by si sem jinak jezdil? Na rekreaci si přece každý jede užít, ne? Mám doma. Ty nenosíš brtí, ne? Ne. Na to by mě stará dala. A ty jsi fakt ženatý, jo? Ale to zrovna nevypadáš. Ty jsi takový ten týpek. Máš fotku? Mě zajímalo, jakou ženskou může mít takový týpek, jako jsi ty. Ukážeš mi, ne? Teda. Tvoj kluk? Jo. To bych teda nečekal, tenhle typ. U tebe. Ne. Spíš takovou nějakou... kultivovanou. Takovou... primářskou dcerušku, no. Takovou, jako je ta Emeke. Teda... To je jméno, to ti povím, co? Nezdá se vám, že tento křehký příběh, takový velmi křehký vlastně, a nenaplněné lásky mezi nějakým 35-tníkem a 28-letou Maďarkou nebo Slovenkou, v dnešní době hlučných akčních příběhů zanikne? No, podívejte, já myslím, že jestli se to dobře natočí, tak to nezanikne, i kdyby tady to měli film, v hlavní roli byl Michael Jackson, že jo. Prostě, když je něco dobrý, tak si to vždycky najde svoje čtenáře a svoje diváky. A já jsem taky četl ten scénář a ten se mně moc líbil. Já jsem si sám tak nedovedl dobře představit, jak se tenhle příběh, kde je minimum děje, že jo, dá přepsat do filmové řeči. A myslím, že to se povedlo, takže teď doufáme, že se taky povede film. To bude samozřejmě, páč, to je novela, kde je velice těžce exponovaná ta hlavní ženská postava, že jo. Čili já si myslím, nejsem filmař, ale myslím si, že ten film bude stát nebo padat s tou představitelkou té Emeky, že jo. Tam nedáš. Chce ukrát.
Ja vám môžem povedať, že čo sa mne najviac páči na tom príbehu je to, že on je veľmi jednoduchý a v tej jednoduchosti je veľmi krásny a zároveň neskutočne ľudský. Isté, že existuje vzťahy veľmi komplikované medzi mužom a ženou a niekedy, keď sa to prenáša aj do filmu, do literatúry, niekedy mi z toho česky povedané čiší taká konštrukcia. Ale tento príbeh je strašne jednoduchý o tom, ako by sa mali, ako by sa aj chceli dvaja ľudia stretnúť a stane sa hlúposť, v podstate hlúposť, jedno zlé slovo, a tí dvaja ľudia, ktorí si myslím, že k sebe patria, už sa nikdy nestretnú. Se tešíte na Emeke zítra? No, ja som mi to řekl osobně, ja sa na ni teším moc. Je, ale není vám smutný, že sa vám to asi nepodaří nikdy? Nikdy Emeke ne zlomit, ale že se vám to Emeke vlastně vymkne z rukou, že? Oni ty dokonané věci jsou méně půvabné než ty nedokonané. Takže já ten scénář je o tom, a proto se mě tak moc líbil, že je to láska nedokonaná. Sen. Jiřínko! To přizpůsobíme. Jednou si to zkusíme a pak už to budeme umět. Tahle chvíle je první, jediná a poslední. Mami a ním nechajte. To je docela pekné. Můžem vám věřit? Neptej se. To jsem já. A tohle jsou verše téhle chvíle. Od nikud nepřišli. Jsou tady. Jsou tady pro radost. A pro štěstí, mé milé. Já bych teda v každém případě chtěl, aby to tady dělal věcí načinu, protože jsem se nic chtěl. Načinu to... No, jako ty dva to naše něho vůbec nemají popolu. Ale tak to je také trošičko, jako když jsem opět na čoko. Tak vidíte, to moje zlatky, něco také... A možná pracuje, což tedy asi radce, že to tady asi to věděl, že to bude pomoci. No, tak jsem... Mám do postele narvat, tam.
No, určitě. Tady jde spíš o to, že ona teda se dává. A my velmi opatrně držíme. Máme poprat. Dobře. Když to tohle je... Dobře, jo, jo. Jo? No, kdyby nepřišel ten učitel, ale no. Tak to už jde dalej. No. Jsou domluvený. Kilo, pane. Tak, jo. Zkusíme jednou na kamer. Jo? Aha, že to potřebuje si dvakrát od... No dobré, tak je to dobré, v pořádku. Ano, jasný. Kdyby to bylo teda kvůli, ale ona má za sebou opravdu... Ano, dobré, dobré. Ano. Natočíme zkoušku, jo? Slavko, tam se dostanete. Nevím, ale v té chvíli jsem s ní uzavřel manželství. V té chvíli jsem nabyl moudrosti, na níž už tento věk zapomněl. Že život muže se ženou není tím podivným konglomerátem vášně a sentimentu, doplňování duší a společných zájmů. Že v něm nejde o porozumění, o rovnost, ale že je to vztah samce a samice, pravěkého jeskynního páru, dvou rovnocenných, ale naprosto odlišných jedinců, kteří spolu přivádějí na svět mláďata podle pravěkých zákonů živočišného rodu jedinému smyslu neustálé regenerace, k radosti slunce a hormonálních básní a té jemnější, nádherné radosti lidských srdcí. No ne, nemusí se to, mně je to úplně jedno, já to budu... Ano, teď jsme právě dneska udělali, včera jsme dělali lásku, tancujou a říká slovička, no a dneska ho to dopadlo špatně. Paní Slavko, vy se znáte, když paní Slavko.
Pani Stanislava Šerka. Po telefonu. Po telefonu. Ale to nejde o mě, ale prostě já jsem šťastný, jak jsem v životě nebyl. A teď to všechno funguje, jo, žádný problémy nejsou. No to je krásný, ne? Když to člověk od někoho slyší. Ale fakt, já nelžu, já prostě mě je dobře. No, mě je dobře, jenom už cítím, jak ono to skončí a pak zase bude být. Zkusíme. Nemá to vyslyšet. Tak se stává příběh legendou a nikdo ji nevypráví. A přece někde žije člověk. Odpoludně jsou horuce a márne. A přijde Vánoce a člověk umírá a na hřbitov přibude nová deska se jménem. Její jméno zaniká. A je příběh. Legenda. A po člověku není už ani jméno, ani vzpomínka, ani prázdno. Nič. Ale snad někde přece zůstává alespoň otisk. Alespoň stopa slzy té krásy. Té líbeznosti. Toho člověka, toho snu, té legendy. Emeke. Nevím. No, jistě. Ingrid se bude zase, už se zasměje, že jo? Já jsem to věděl. Ano. Ta už čekala, když řekne poslední, nevím, aby se málem počula. Tak. To protože věděla, že na to půjdu klasicky. No. Ingrid, hele. Jo? Jo, krásný. Bych si to jinak nedovedl představit. Hm? Že je to krásný. Tam není snad chyba v tom obsazení a ničem. A ty tři hlavní jsou nádherné. Ale oni jsou tam pěkně vybraný i ty epizodní typy. No, že? No, že ten pásek, no. Říká doktor. No. Je to pěkný, pěkný obraz, to je všechno. Ale kde se, s jakou, no, to dělal pan Svoboda.